Ahoj, já jsem Marek. Já jsem Tomáš. A my jsme pro vás připravili akademii, která akceleruje váš finančně poradenský biznis v online světě. Tak pojďme na to. Marketingová strategie. První téma našeho online kurzu. Tak jak se na to díváš ty? Co je důležité z pohledu strategie? Tak vůbec jako slovo strategie je samo o sobě dost uh, složitý jako vysvětlit, takže já bych se na to spíš podíval z pohledu, co je třeba důležité na začátku, když začínám vlastně přemýšlet o tom, že bych víc ten svůj biznis dostal někam do onlineu. tak uh, které věci jsou v zásadě jako Jo, To znamená, na začátku proč to vůbec chci dělat? Dobře, každý z nás může mít úplně jiný důvody, o chce chce být jo? já nevím, specialista, někdo si chce honit to své ego, že už je dobré, ale vlastně to o tom jako lidi neví. Jo. Někdo chce vydělávat víc peněz, někdo, já nevím, potřebuje víc škálovat ten svůj biznis. Takže vůbec jako vědět, proč ty věci dělám. Jinak nemá v zásadě asi jako smysl uh, s tím začínat ani. Takže to je za mě úplně jako základ a v rámci toho kurzu se vlastně na to podíváme jako víc do Já, ta moje zkušenost jenom je taková, že většinou to proč, to první, co tě napadne, tak jsou jako peníze, že jo? Protože pracujeme pro to, abychom měli peníze a tak dál. Ale kolikrát je důležité jako jít dál. Někde jako se podívá na ten, na ten opravdový důvod, tu, tu vnitřní motivaci, která tě žene, to, co ti bude dělat radost, hmm. a to nejsou typicky peníze, že jo? Zatím je něco a je fajn to vždycky najít, protože člověk to použije hlavně, když potřebuje nějakou motivaci, vrátit se k tomu, jo? ne vždycky všechno jde tak jak to, takže. Souhlas vždycky podle mě je důležitý jako ptát se proč a hledat to proč. Tam vlastně za, uh, napadlo teďka to moje hlavní proč, když já jsem se rozhodl hmm. začít vlastně tu svoji značku nějak jako budovat, tak uh, bylo to v momentě, kdy jsme zjistili, že manželka je těhotná. A hmm. mě v tu chvíli vlastně jako docvaklo, aha, tyjo, tak ona přestává veškerá sranda. Teďka už to bude v zásadě jako na mě, že protože za chvíli se narodí malej, můj biznis v té době se škálovat nedal, většina prostě klientů chodila přes nějaký doporučení a mě v tu chvíli došlo, říkám, to, to, prostě nejde, že jo, já potřebuji jako zajistit tu rodinu, potřebuji mít já sám jako jistotu, aby oni mohli mít jistotu, že je všechno v pohodě. No a v ten moment jsem se teda potkal s kamarádkou Janou, že jo, která mi vlastně jako pomohla si nadefinovat na začátku všechny ty důležité věci a, a tam teprve se začalo jako rodit nějaké moje přemýšlení o tom, že teda ten biznis vlastně začnu jako směřovat do toho online. OK. A co jste definovali? Co byly ty věci, když si vzpomeneš, vrátíš se v čase, tak co bylo to, co jste, čím jste začali? A možná pak ještě jako, co bys třeba dneska udělal jinak, než tehdy? <laughs> uh, dobře. Uh, hele, tak, uh, takový zprostý slovíčka jako třeba USP. Jo, m, Unique Selling Proposition. <laughs> v nějaké jako klíčové věci, ve kterých je člověk uh, něčím výjimečný, Jo, jako, já tomu říkám nefér výhoda, kterou mám já oproti třeba lidem jako okolo. A, a která to je u tebe? No na začátku byla úplně jiná. Jo, na začátku já jsem si vlastně definoval, v čem já jsem jako speciální, v fouzovkách speciální. Byť uh, jsem, možná jsem byl úplně stejně jako většina jako v ostatních, akorát jsem si sám vypíchnul pro sebe nějaký body, jako tenkrát si pamatuju, že to bylo, jako že jsem mám etický standardy nějaký je jako hodně vysoko nastavený a že jsem transparentní a upřímný, jo, což prostě ne vždycky každý jako unese. Dneska naprosto jako jednoznačně moje USP je hypotékast. Jo, prostě to je něco, co nikdo nemá, co v zásadě se strašně špatně bude jako už napodobovat, Což neříkám, že když dneska někdo nepřijde se zajímavým podcastem na hypoteční téma, takže nebude úspěšný. Naopak, prostě tady vlastně žádný jiný není ani jo, v Čechách. Nemyslím teď jako ostatní finanční, ale, ale čistě hypoteční. Takže to je hodně, hodně velká moje nefér výhoda vůči vlastně celému tomu trhu. No. Hmm. To znamená, na začátku to bylo jiné a změnilo se to v průběhu. A tež živej to je živý organismus. To se vyvíjí pořád. Dokonce já jsem teďka s Janou zase z intenzivního spolupráci v posledních týdnech, protože potřebujeme značku Tomáš Rusňák nějak rebrandovat kompletně hmm. celou. A tam se jako rodí hodně zajímavé věci a nápady a až jako dost šílený některý, takže já jsem fakt zvědavý na to, co z toho za několik málo měsíců všechno jako vypadne. Je s tím teda spojených jako obrovský množství práce. Prostě bez toho to nejde, ale strašně se to těšíme, protože si myslím, že mě to zase může posunout úplně, nebo jeden možná jako vodvale dál. OK, takže se vrátíme zpátky. Hmm. Tak uh, za tebe, USP, první věc, v čem jsem jako výjimečný, to je jedna z těch důležitých věcí na začátek. Jedna z nich, asi jo, bavili jsme se o tom, co to je můj tone of voice, další sprostý slovo nebo kombinace, mm -hmm. jo, prostě taková jako komunikační linka, jo, vlastně jakým způsobem se budu já prezentovat, jak se budu jako projevovat, jo, aby to mělo vlastně nějaký jednotný charakter. Měl bych tomu být samozřejmě nějaký jednotný design třeba, jo, už potom Uh, ať už jsou to videa, ať už jsou to, já nevím, nějaký posty, fotky, cokoliv, jo, vlastně každá z těch sociálních sítí potom, uh, nebo i když je to, já nevím, mailing a podobně, tak by měla mít nějaký pravidla, držet se toho a tak dále, což vlastně mě nejde do teďka, mm -hmm. jo, to je něco, na čem já musím zamakat. Uh, pak ty brendáci uh, se mi speciálně jako smějou, že vlastně furt vymýšlím nové a nové věci. Mm. Jo. Ale těch věcí je víc, jo. samozřejmě nějaká cílovka. Uh, to znamená, abych věděl, ke komu přesně mluvím, mít jako nadefinované persony. To znamená, fakt jako tady mýho pana Karla, který ho zná už v půl republiky, si myslím, a kterého zase do detailu potom uh, rozebereme. Jo. Takže to jsou všechno prostě podle mě jako věci, které jsou důležité na začátku, abys vůbec dokázal uh, se odpíchnout a pak můžeš řešit budu dělat video obsah, budu dělat audio obsah, budu dělat textový obsah, budu mít web, nebudu mít web, stačí mi jenom Instagram a LinkedIn, nebo potřebu. Jo, a, a, vlastně jako bez tohohle z toho základu vůbec nemá smysl chodit dál. OK, takže když to jestli jsem to správně navnímal, tak je to moje proč, tím jako Určitě. začít, proč to vlastně dělám, ať mám i motivaci, nějaké USP hledat, tady se to může měnit, nebo všechno se to může měnit, že Protože to hmm. jsou tak, jak člověk jako roste a poznává, tak se ty věci mění. U toho USP možná mě jenom napadlo, když se o tom mluvil, moje zkušenost, když se třeba bavím jako s kolegy a poradci a tak, tak je zase taková, že lidi v tom hledají jako nějakou nadpřirozenou sílu, jo? že mají pocit, že když nemají laserové vidění, tak vlastně nemají žádné USP, nebo když nemají hypotéka, který má 10 tisíce poslechu, tak vlastně nemají co říct. Jo? A Souvisí to s něčím, čemu se říká prokletí vědění, hmm. kde vlastně, když jako víš asi v něčem hrozně hluboko, tak máš pocit, že toho nevíš dost a chtěl bys to všechno vysvětlit a všechno říct, a to je kolikrát kontraproduktivní. Takže si myslím, že i to USP není jako, jo, že člověk nemusí hledat uh, schopnost létat nebo mít gumové ruce Jasně. nebo hypotéka. Nemusíme chodit daleko, jo. Podívej se třeba na Petra Sidového. Jeho jednoznačný USP je to, že velmi složitý věci dokáže vysvětlit prostě strašně jednoduše. Že to pochopí i lidi, kteří vlastně standardně tomu oboru ani nerozumí. Jo, to, jo. to je strašně jako skvělá vlastnost. Tady jsi zrovna vzal supermana jako v tom oboru, <laughs> ale, ale chápu, chápu, jak jsi to myslel. OK. A, okay pak, jsme se, pak jsi tam zmínil a, cílovku. O tom se budeme bavit potom v dalších částech, ale to zná, ke komu mluvím. Určitě. Zmínil si personu. Ano. Tomu se ještě jako vrátíme, tak asi nebudeme teď zabíhat, ale to je nějaký jako balík, který tě teď jako na první dobrou napadá, co je takový ten základ. Jo, a ještě to jedno z prosté slovo, to bylo to tone of voice. The voice, jasně. Jestli ty kám, jestli vy kam, ať je to rozpoznatelné, ať ty věci vypadají, ať když někdo vidí, tak na první dobrou ví, že tohle je Rusňák nebo tohle je KFP. Přesně my, tak. My třeba tady jako pracujeme s tou modrou, oranžovou, jo, takže se to snažíme tlačit, takže si myslím, že tam jako když někdo vidí náš pouz nebo nějaký jako info, tak ty barvy jsou tak specifické, že věřím, že to jako je rozpoznatelné. Víš co, je to vlastně boj o pozornost. Je o totální džungle vlastně hmm. na sociálních sítích a ok, já používám hodně LinkedIn, ten je v pohodě, tam vlastně ty lidi jako fungují maličko jinak, ale dneska v tom světě TikToku, Instagramu a podobně tam máš jako půl vteřiny na to, aby si zaujal, aby to ten člověk jako takhle nesvajpnul. Takže tam za mě, za mě, prostě pokud už máš jednotný jako styl, design a na první dobrou vlastně, když mi to tam naskočí, tak vidím, jo, to je Rusňák jo, nebo to je KFP, tak to prostě má smysl. Ještě mě k tomu napadá, k tomu, napadá, tomu začátku, no, k tomu úvodu, jak si myslíš, že ten digitální marketing nebo vůbec ten, ta online komunikace je pro poradce dneska důležitá? <laughs> Hele, um... Já tam vnímám asi dvě nebo tři roviny. Protože můj sen nikdy nebyl pracovat nějak více se sociálníma sítěma. Když jsem s tím začal, tak jsem to nenáviděl. Nechápal jsem, co tam ty lidi dělají, proč tam jsou, co tam vlastně jako, proč bych se měl dívat na to, jak někdo jiný něco dělá. A postupem času jsem zjistil, že vlastně mě nic jiného jako nezbývá, jo? Že, jsem, že, jsem, zaspal tu dobu, kdy jsem si mohl nasmlouvat developery a realitní kanceláře, že v tomhle je ten trh rozebraný, že za sebou nemám těch 15 let zkušeností a nebyl jsem u zrodu hypotečního trhu v roce 2000 a podobně. Jako někteří vlastně lidi jsou. Nemám, nemám ty velký developery, který by mi chrlili prostě 80 hypoték jako ročně, Jo, tak já prostě nemám jinou šanci než v tom online. A nebo teda můžu chodit a navolávat si klienty a podobně, což mě v životě jako nebavilo, byť jsem to dělal poměrně jako dlouhý léta, bral jsem si aktivně doporučení a snažil jsem se je kontaktovat, což v zásadě jako poslední čtyři roky nebo pět let nedělám vůbec. Jo. ve finále dneska je to o tom, že spíš jako musím odmítat lidi a vybírám si, s kým budu pracovat a mh, aktuálně se mi ozývají třeba v průměru tři lidi denně, jo, bez ohledu na to, jestli je to víkend nebo ne nový. No, jo, takže, takže jako u nás je to, u nás je to ale, ale je to daný tím, že kontinuálně dlouhodobě na tom fakt jako makám, abych, abych, se do tohle stavu dostal. Jo, to, ve finále jsem si tohle definoval jako ten klíčový aspekt a věc, podle který budu vyhodnocovat, jestli je to úspěšné nebo ne. To znamená, aby se vlastně uh, po mně, ta, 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 poptávka po mně byla tak velká, že ji nezvládám zpracovávat, což se okay. mi aktuálně plus minus jako děje. Takže jste si i definovali nějaké cíle, což bychom mohli taky do toho, jo, takže a, a na začátku, když jste, jako bylo to rovnou, byl jste tak jako prozíravý, že jste si dali jako cíle, které jste jako měli takzvaně smart, že jo, nebo to bylo jako víc pankové ze startu? Já jsem dost jako strukturovaný, byť se to mm -hmm. úplně nezdá a ty cíle a tady ty věci jako jsou pro mě důležitý, já potřebuji nějaký směr, vědět jako začím jdu, vědět, postupně během té doby, jestli se tam fakt jako posouvám nebo ne, takže jo, měli jsme. Samozřejmě mm -hmm. se to měnilo v průběhu doby a, a já jsem jako začínal chápat některé věci a, a předizajnovával jsem si ty cíle, ale, ale bez nich to taky nejde. Jo, Takže na začátku jste si řekli nějaký počet příspěvků Přeba, sledujících, jo? jako ty základní, jednoduché, ať víš, že sledeš doprava, doleva rovně. Ale já jsem si na začátku vybral jednu sociální síť, která mi by byla sympatická. To byl v té době LinkedIn. Tam jsem si řekl, kolik bych chtěl asi mít v určité době jakoby, uh, connections. Takže jsem věděl, po kolika plus minus musím nějakým stylem jako stoupat, kolik příspěvků týdně uh, tam chci dávat. Uh, postupem doby jsem viděl, že vlastně se zvedá interakce, že se zvedají dosahy. Jo, což v kontextu té současné chvíle to bylo, nebo z té současné doby, tak je to úplně směšný. Jo, ten krám mi to přišlo dobrý, dneska prostě takovýhle pousty bych asi i smazal, prostě, protože bych věděl, hmm. že nebyly kvalitní a tak. Ale to je vývoj, bez toho Jasne. to nejde. No a to to mě napadá, jeden z těch dotazů byl, hele, a udělal bys něco dneska jinak? Jako napadá tě něco, co jste tehdy podcenili? A možná to mělo, zasloužilo si víc pozornosti? Hele, po bitvě je každý generál. Takže jo, asi já bych udělal spoustu věcí jinak. V kontextu dnešní doby, mých zkušeností, znalostí, tenkrát já jsem se snažil dělat to tak nejlíp, jak jsem mohl a uměl a co mi dovolili, já nevím, finanční možnosti a časové možnosti a vůbec nějaký stud a podobně. Takže jako jo, udělal bych spoustu věcí jinak. Na druhou stranu nelituju toho, že jsem šel touhle cestou, Jo, Min, maximálně jedna věc asi u podcastu, když bych ho dneska rozbíhal, jakože mám v plánu teďka rozbíhat další, tak už od začátku tam uh, budu chtít jako naboostovat uh, ten dosah nějakou placenou reklamou. Hmm. Jo, tenkrát, ale já jsem vůbec nevěděl, jestli to bude nebo nebude fungovat. Sama o sobě ta produkce, pokud chceš dělat profit, tak něco stojí, takže... To tenkrát jsem uh, o tom takhle nepřemýšlel. Dneska už vidím, jakože, jo, že to dává smysl. Jasně. A to je asi jako jediná věc, který tak jako maličko lituju. Mě tam přijde zajímavé, ještě to, že jsi měl někoho, s kým se sporadil. Jo, že to, co třeba já jako často vidím, um, nebo když se mi někdo ptá, nebo se o něčem bavíme, tak uh, si myslím, že je fajn na začátku právě nepřeskočit tyhle věci, o kterých jsme se bavili, jo, že jako jsou to takové v úzovkách banality. A ta zkušenost je rozdíl, jestli si to jenom řeknu v hlavě, nebo si to napíšu, jestli se dám ty cíle nebo nedám. A to jsou věci, které často přeskakujeme, proto, nebo často to lidi přeskočí, ale pak hrozně chybí. Jo? Protože... To už nedoženeš. Ano, ale máš tak měřit jo? Hmm. A, je to takový začátek konce, dvakrát, třikrát jako začneš a pak, a pak jako jedno jednou už říct, že ono to nefunguje. Jo? A hmm. to většinou není o tom. Takže mně přijde super právě, ať už mít nějakého odborníka, kouče známého, nebo třeba využít nějakých uh, jako šablon, že jo, které jsme připravili pro ty lidi v rámci akademie, aby se to mohlo jako strukturovaně, sepsat. Hele, ono ve finále, jako když budeš chtít mít někoho, koho si sám budeš platit nějakýho, ale jako dobrýho člověka, tak kolik mu dneska dáš? Dva, dva, půl za hodinu? plus minus, jo, to bude nějaká jako cifra, prostě, která bude dávat smysl. Nebo samozřejmě znám lidi i za 15 tisíc na hodinu, ale jo, prostě to je pro nováčka zbytečný. Takže to je asi jako jedna věc, anebo prostě třeba něco, co budeme dělat my, což je ta akademie, prostě kde teda, OK, nemáš tam úplně individuální přístup, ale prostě dostaneš ty stejné data. Jo, dostaneš a... prostě návod, dostaneš něco, co tě dokáže vlastně jako tím provést. A my to chceme, že jo, jsme si nadefinovali, to chceme dělat tak, aby ty lidi si reálně odnesli ty výstupy. My to nebylo, tady jsme si poslechli nějaký Rusňáka, Macuru a pár dalších hostů prostě a mm, bylo to fajn, jo, tak to strčíme do šuplíku a už to v životě nevytáhnu. Jo, ano. To prostě za mě není, za mě není jako cílem. Jo. Teď je velké téma domácí úkoly, že jo? Teď se řeší, jestli je to protiprávní nebo není, tak u nás budeme hodně protiprávní a domácích úkolů bude to dost. To nebude protiprávní, že jo? Jak my nespadáme pod ten vzdělávací systém, ještě, my si tak. můžeme to nadefinovat, jak potřebujeme, ale... že tak. Jo, mě ještě napadá jenom jedna věc, která podle mě je fajn zmínit, že vlastně budování té vlastně online biznesu, značky, strategie že nutně není o tom, že jako potřebuji vytvořit nějaký obrovský zásah. Jo? Protože často to je taky o tom, když jsem se bavil s lidmi, no jo, ale já tu nepostavím takhle velký jako hypotéka z toho, nebo jako, že ten člověk má tendenci srovnávat se jako s tou špičkou v tom oboru. A já si myslím, že kolikrát je důležité jako, jako umět ovlivňovat to moje nejbližší okolí. Jo? že to není nutně o tom, že musím mít jako desetitisíce sledující obrovské jako zásahy, ale kolikrát potřebuješ vědět, že vlastně jako tvý známý, že to děláš, jo? že jim v tomhle umíš pomoct, komunikovat, takže to není nutně vytvořit prostě tady novou superstar, ale jako jasně. začít komunikaci. Jo, nepotřebuji být, já nevím, Ondra Koběrský a mít 4,5 tisíce platících na Patreonu, že jo. Zase je to fajn, co si budeme povídat. Jako neříkám, by hezký, že by ale... mi to vadilo, jasně, ale, ale, ve finále prostě, když, když si dobře nadefinuju cílovku, jo, což můžou být prostě, já nevím, maminky na mateřský v čem, v Českých Budějovicích třeba. Jo? A tam prostě potom jsem, jsem schopný by si nadefinovat cílovku, vím, jak k ní mluvit, protože sama jsem třeba no, ta maminka na té mateřský, nebo už po té hmm. mateřský dělám prostě ty finance. Vím, o čem se s nima mám bavit, jak se s nima mám bavit. Vím, co je trápí. Co je trápí. Vím, vím na, na, kterých kanálech jsem schopná tady ty lidi najít prostě a podobně. Tohle to se všechno vydefinovat. tak pak můžu být prostě za hvězdu v rámci Českých Budějovic a budou mě znát úplně všechny maminky prostě a, a nebudu vědět, kam dřív skočit. Jako jo. No jo. mě to napadá vždycky, um, co si snažím jako říct, že je to velké, nebo nevím, jak z toho chytnout, tak to prostě zmenší. Jo, tak jako moje pravidlo, že je něco moc velké, nevíš, jak se do toho, kde začít, jak to uchopit, tak to prostě nějak zmenšíš. Si prostě uděláš toho menší, menší cílovku, menší záběr a najednou se to všechno jako rozjede. A to jsou asi všechny věci, které, uh, které budeme v rámci toho řešit. Zaujalo? Naskočte na kfponline.cz